moje srdéčka. Dneska tady pro vás mám malování kaligrafickým štětcem, a to konkrétně černým inkoustem. Hodně z vás se mě ptá, kdy zase budu malovat a taky proč to dělám. Takže namalovala jsem vám obrázek, v podstatě skoro 20 minut vybarvování. A proč to dělám? Je to pro mě obrovský relax, kdy absolutně vypnu hlavu a jenom se prostě soustředím na to, jak vybarvovat, na ten tah štětcem a vnímám, jak nádherně hladí papír. A taky vím, že za mnou chodí srdéčka koukat, že u toho taky vypnou, odpočívají a kolikrát i usnou. Tak kdo chcete, podívejte se, já vím, že to není dokonalý, vím, že tam několikrát přetáhnu, ale pak to zdařile dokreslím. Ale o tom to je. Užít si to, že jo? Tak se mějte krásně, moji milí.